Po tomto krátkém seznámení se Semiramis se teďka můžeme vydat do středu hlavního města Nimroda a prozkoumat babylonskou věž. Tento monument vystaven Nimrodem byl jeho mocenskou základnou, jeho trůnem, jeho hradem, jeho zámkem. Je odhadováno, že asi 600 tisíc lidí se podílelo na jeho výstavbě. A motiv jeho výstavby najdeme v Genesis 11, kde je napsáno: Nuže, vybudujme si město a věž, jejíž vrchol bude v nebi. Tak si učiníme jméno a nebudeme rozptýleni po celé zemi. Tato vznešená slova nám můžou připomenout výrok Satana v Ezechielovi a Izajášovi. A v srdci jsi zříkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy, zasednu nahoře setkávání na nejzazším severu. Vystoupím na posvátná návrší oblaků, s nejvyšším se budu měřit. Všimněme si slov posvátné nebo svaté a hory a návrší. A vůbec nápad, že Bůh sídlí na nějaké hoře. To samé se opakuje v Ezechieli 28, kde Bůh říká něco v takovém smyslu jako: zhřešil jsi a proto tě vyháním ze svaté hory jako rouhavou věc a zničil jsem tě. No a většinou babylonská věž je špatně zobrazena na malbách. Často vypadá nějak takhle. Ale ve skutečnosti vypadala jak zikurat, což připomíná spíše pyramidu. A podobné stavby těm babylonským se najdou třeba v Jižní Americe, Egyptu, potažmo Africe. Pozůstatky těchto staveb jde vidět i dnes a jsou mezi nejoblíbenějšími světovými turistickými atrakcemi. Důvod, proč jsou postaveny do tohoto tvaru, je proto, že mají reprezentovat horu. Satan chce být jako Bůh a proto ho napodobuje ve všech směrech. A lidi, na který má vliv, dělají to samý. Stejně tak, jako se Satan snažil dostat na vrcholek hory, aby byl jako Bůh, tak lidi, na který má vliv, se ženou za tím samým. Nimrod postavil babylonskou věž, aby představovala svatou horu. Na jejímž vrcholu by měl svůj trůn, své nebe. A nevládl by odsaď jenom jako král, ale jako Bůh. Měla reprezentovat božství člověka, ideu, že člověk může být jako Bůh. Je to přesně ta samá lež, co had použil v zahradě Eden. Nimrodovi poddaní teďka museli vystoupit po schodech nahoru k němu, aby se ho mohli na cokoliv dotázat. A ve městě plných budov s placatými střechami by byl největší z nich. Takový konstantní, viditelný důkaz jeho absolutní nadvlády. Ať byli kdekoliv v Babylonu, tak na míle daleko viděli vrcholek té věže a věděli, že jejich král a Bůh na ně kouká z jeho nebe a sleduje každý jejich pohyb. Což nastolilo pocit strachu a bázně do jeho poddaných. Díky Nimrodovi se vyskytl nápad uctívání vladařů, i když původně to nemusel být jeho nápad. Evidence nám naznačuje, že to vlastně byla Semiramis, co byla mozkem tohoto pojmu, a že to byl chytrý vynález, jak si udržet moc nad svými poddanými. Zdá se, že Semiramis pochopila to, že zajištění cesty k získání pozemské cti, prestiže a moci je přes náboženskou autoritu. Nimrod byl více jak šťastný se tady k tomu připojit. Stejně tak, jako se Adam připojil ke Evě v zahradě Eden. Tím, že se prohlásil za Boha a nastolil vladařské uctívání v běžnou praxi, si udržel vládu nad svými poddanými. Díky jeho spojitostmi s ohněm a sluncem byl představován jako Bůh slunce. Jeho choť Semiramis se pochopitelně začala spojovat s druhým vládnoucím světlem na nebi. Bohyní měsíce. Jako bohové slunce a měsíce vytvořili kolem sebe celé náboženství, jež bylo založeno na korupci astronomie, která se vyvíjela už za spravedlivých předchůdců Noémových, ještě před potopem. To náboženství známe jako mysticismus.